Vítám vás na webináři, kde zjistíte, které čtyři dovednosti jsou klíčové pro šťastný vztah. Teď se vidíme krásně. Ještě jednou vás zdravím všechny. Jsem Julie Gaja Poupětová a více než 13 let pracuji jako coach s tím, že úspěšně pomáhám lidem zlepšit jejich intimní životy a řešit nejrůznější trable v partnerském životě. A to, jakým způsobem jsem se k té profesi dostala a co jsme vlastně během let s mými klienty vymysleli, o tom všem a o jejich příbězích hlavně píšu v knížce Intimní štěstí, kterou jsem tento rok vydala. Ale dnes se zaměříme trošičku na něco jiného, co v té knize není a co si myslím, že je stejně součástí řady mých sezení s klienty, spousty práce, kterou vlastně děláme kolem toho základního tématu, kterému se věnuji posledních 13 let. A to je opravdu to gro toho, jakým způsobem se k sobě chovat partnerství ve vztahu, v dlouhodobém vztahu, v manželství, tak, aby to pokud možno přinášelo co nejvíc šťastných okamžiků. Myslím si, že je to důležité téma. A ty dovednosti samozřejmě se dají používat ve spoustě životních okamžiků. Takže to jsou, řekněme, to jsou dovednosti, které dneska budu prezentovat, fungují, to je prověřeno letitou praxí. Na základě třeba koučovacích sezení nebo i těch kurzů tyhle dovednosti vlastně aplikovat, jaké dovednosti to jsou a jak je používat, ale hlavně proč fungují. Trošičku se podívám i na hloubku, na tu podstatu toho, proč jsou zrovna tyhle čtyři dovednosti ty nejdůležitější a proč se vlastně dneska tomuhle tématu věnujeme. Budete tady mít k dispozici chat. Už teď v tom chatu můžete určitým způsobem komunikovat a odpovídat na jednu z otázek, kterou jsem tam vlastně položila v rámci tohohle webináře. Než se k těm dovednostem vůbec dostaneme, máte teď čas. Ta klíčová otázka je samozřejmě, která dovednost podle vás je pro šťastný vztah ta úplně nejdůležitější. Zkuste si tipnout. Odpovědi se určitě dneska dozvíte, to vám můžu garantovat. A mě zajímají i ty vaše nápady a návrhy. Na konci vysílání, jako obvykle, se budeme věnovat i vašim dotazům, takže vás poprosím, abyste případně ty dotazy psali i do soukromých zpráv přímo mě, s tím, že já se můžu podívat do soukromého chatu a pokud to budou otázky, které budou intimní nebo prostě privátní, osobní, tak na ně můžu odpovědět v závěru tohoto webináře. Tak, to je vše a my se do toho můžeme společně pustit. Úplně první otázka je, proč se vlastně věnovat vztahovému štěstí, že jo, máte vztah, ono, to zní logicky, že když člověk má vztah, tak v něm chce být šťastný, že jo, k tomu je ale podle mě docela dobré uvést nějaká data a fakta. A já vám teď dám možnost hlasovat v takové rychlé anketce, kde můžete hlasovat, jaký je váš osobní odhad, jo, co vy osobně si myslíte, že je ta doba, po které se vlastně nejčastěji manželství statisticky nejčastěji rozpadají. Jo? Po kolika letech společného manželství se ta manželství nejčastěji rozpadají? To je moje otázka. Já vám tu anketku teď pustím. Já se budu věnovat tomu, proč je vlastně tak důležité se věnovat štěstí ve vztazích. Existuje určitá statistika rozvodových dat, a jedním z těch nejdůležitějších faktorů, proč jsem si vybrala právě dnešní téma, je, že Česká republika patří v Evropě mezi státy, kde se vlastně nejčastěji rozpadá manželství. Při přepočtu na 1000 obyvatel dominují rozvodovým statistikám sice Lotyšsko a Litva, jak vidíte v té statistice, tady v té prezentaci, ale v podstatě
ze středoevropských zemí se v tom grafu rozvodovosti umísťuje na špici i Česká republika. V přepočtu na 1000 obyvatel u nás připadá zhruba 2,3 rozvodu. No, je pravda, že míra rozvodovosti v posledním desetiletí poněkud klesla. V roce 2010 jsme podle Eurostatu měli 2,9 rozvodu na 1000 obyvatel. Jako, tohle jsou celkem nic neříkající čísla. Jo? Člověk si to asi nedokáže úplně prakticky představit. Takže co to znamená v praxi, tahle čísla? V praxi to znamená, že zhruba polovina manželství se rozpadne. Ta procentuální míra rozvodovosti je v posledních letech zhruba konstantní a ta zkrachovalá manželství každý rok tvoří něco mezi 45% až 50%. Takže máte 50% šanci, že to manželství vydrží, pokud se na to chcete dívat z téhle vší stránky. K tomu je potřeba připočíst samozřejmě, jako aspoň hypoteticky, jo, zavřít do toho odhadu těch rozpadlých vztahů i ty vztahy, které nejsou sezdány, kde spolu delší dobu žili nesezdaní partneři, protože ty zmíněné statistiky se samozřejmě týkají pouze oficiálních sezdaných párů. A teď, kdy jsou ty vztahy nejnáchylnější k rozpadu? Po kolika letech od svatby nejčastěji přichází krize a když ji partneři nezvládnou, tak i konec manželství de facto. Tak já se podívám na ty vaše tipy tady. Tak existují nějaké představy o tom, po kolika letech se ta manželství rozpadají obecně. 53% z vás si myslí, že se manželství rozpadají zhruba po 6 až 8 letech. Druhá největší skupina, 28% z vás, si myslí, že se manželství rozpadají nejčastěji po 3 až 6 společných letech. Tak, bez ohledu na to, co se říká, tak to opravdu není těch 7 let, o kterých se neustále mluví. Jo? A nejčastěji, a možná budete překvapeni, nejčastěji se skutečně rozpadají manželství mezi 10. a 14. rokem od svatby. Fakt. To je doba, kdy manželům bývá zpravidla tak mezi 35 až 39 lety, takže můžeme říct, že ani zdárné překonání desetiletky vám nijak nezaručí happy end ve stylu a až do smrti spolu spokojeně a šťastně žili. Jo, nic takového bohužel nefunguje. Spíš to vypadá opačně, že po těch 10 letech se to jako dost láme a zhruba polovina rozvedených párů se pak znovu ožení nebo vdá, nebo něco mezi tím, když máme tu genderovou spravedlnost dneska. No, obvykle se lidé teda žení nebo vdávají do 3 let po rozvodu. To jsou statistická data. A ze statistiky dále vyplývá, že údajně nejčastěji se rozvádí bezdětné páry. Ty tvoří dokonce víc než 40% všech rozvodů. Po nich následují páry s jedním nebo dvěma dětmi. A pak je teda hodně velký odskok. A v manželstvích se 3 a více dětmi už počet rozvodů klesá ke 2,9%. Takže oproti těm 40% rozvodů u bezdětných párů je to docela jako skok, že jo? To ostatně podle statistik OECD platí i pro celý zbytek světa, že rodiny s více než 3 dětmi se méně rozvádějí. Děti tak hrají samozřejmě roli důležitého pojiva, díky kterému drží vztah pohromadě. Jiná otázka ale je, nakolik jsou tyto vztahy držené pohromadě dětmi v uvozovkách šťastné a případně jak dobře v nich funguje intimita. No, to už je ale zase trošičku jiné téma. No a teď proč to vlastně všechno říkám, jo? Ono to vypadá tak, že čím méně máte dětí, tím důležitější pro vás celý dnešní webinář je. Nicméně, jako pokud děti máte a třeba úplně nejste v tom vztahu spokojení, tak je pro vás ten webinář dneska taky hodně důležitý, protože je důležité, zda totiž nepociťujete ve vztahu některý z dalších faktorů,
které se uvádí jako nejčastější důvody pro rozpad manželství, čili ty důvody, proč se vlastně ta manželství rozpadají. Vlastně jako první důvod pro rozpad partnerství se uvádí obecně termín netolerance. Ta kategorie statisticky má přímo název rozdíl povahy názoru a zájmu. No, takže prostě se nedohodnete, neschodnete, každý chcete směřovat jinam v životě, máte jiný cíle, přání, potřeby, zájmy. Patří sem samozřejmě i dovednost, kterou velice často zmiňuji v našich webinářích, a to je neschopnost řešit krize, absence dovednosti řešit krize. To je taky určitá kompetence. A také sem patří řada vztahových dovedností, na které se zaměřujeme v naší online škole ve videokurzech, které vlastně umožňují klientům se učit spoustu dalších dovedností. Takže netolerance je první důvod, kvůli čemu se lidé rozvádějí. Kvůli tomuhle důvodu končí nejčastěji manželství. Na druhém a třetím místě se u mužů vyskytuje jako důvod k rozvodu nejčastěji nevěra. Tady máme zase ten mužský graf, jo, na kterém vidíte, že vlastně nejčastěji se u mužů objevuje vlastně ta složka té nevěry a potom a alkoholismus, teda nutno říct pro muže, a u žen je to nevěra a neuvážený sňatek. No, vzala jsem si někoho, koho jsem si původně vůbec sít nechtěla. Dobře, u žen možná tahle kategorie je poplatná tomu, že žena prostě otěhotní a pak toho, s kým to dítě má, si veme, jo? Takže asi něco takového a pak vlastně zjistí, že se rozchází a je tam i ten první důvod, rozdíl povahy názoru a zájmu, i když spolu máme děti a ty děti to nakonec stejně neslepí, takže asi tak nějak. Mimochodem, co se týče nevěry, žádost o rozvod podává přibližně stejně často postižená strana jako nevěrník nebo nevěrnice. Statistiky sice uvádí, že nevěra je častější u mužů, a ti muži uvádí, že to je z důvodu sexuální nudy, jo, hlavně hledají teda něco nového, nějaké zpestření, inovaci. Já musím říct, že ve své praxi hodně často sleduju, ale možná je to opravdu zkreslený obraz, jo, to teď opravdu jenom jako taková jako infusion, jo, jako obohacení, zpestření. Hodně často se potkávám s nevěrníky v prvním roce těhotenství ženy. A není to teda jenom na straně mužů, je to ku podivu i na straně žen některých, pokud mají jako výraznější temperament, což mě teda překvapilo v praxi, ale docela často ten první rok mateřství, ne těhotenství, ale první rok mateřství po porodu dítěte bývá velmi náchylný, jo, na nevěru. Naložte s touhle informací, jak potřebujete. No a v poslední době to mimochodem také vypadá, že ženy se v těch stazích také nudí, že mají přinejmenším stejnou nebo velmi podobnou potřebu novosti v tom intimním životě. To ale myslím, že je samostatné téma na úplně jiné video. Tak i u žen ta nevěra může být z důvodu třeba, a pokud jsou teda nevěrnice, z důvodu nudy. Na čtvrtém místě důvodu, kvůli kterým se, nebo žebříčku důvodu, kvůli kterým se lidé rozcházejí, je domácí násilí, případně pronásledování z důvodu cholerické žárlivosti. Já jsem vám teď zase přepnula ten ženský graf, abyste si mohli dostudovat, co jste si nedostudovali. A na pátém místě se shodně umístují důvody, teď poslouchejte, nedostatek peněz a absence sexu. A ten nedostatek peněz je třeba daný i tou nevyrovnanou finanční, řekněme, kompetencí obou partnerů, že jeden vydělává víc, jeden míň, cítí určitou nespravedlnost v tom vztahu. Absence sexu, k tomu asi není co dodávat. Takže to je páté místo, to je vlastně žebříček pěti nejčastějších důvodů, proč se lidé rozvádějí. Takže pojďme si teda teď říct, proč to všechno vlastně tady říkám. Ty příčiny, o kterých tady mluvím, vlastně jsou všechno věci, kterým se dá docela dobře předcházet. Jasně, tak spousta z nás řeší vlastně ty věci, až když ta krize nastane, ale některé z dovedností, o kterých dneska budeme mluvit, se dají docela dobře použít i v momentě krize. No a které teda jsou ty čtyři klíčové dovednosti, bez kterých opravdu, ale opravdu nemůžete
mít šťastný vztah. A teď teda tím myslím všechny oblasti vztahu, včetně intimity, protože ono je to jako nakonec vždycky všechno dost propojené, že jo? My když řešíme s partnerem nějaké problémy v sexu, tak a případně i tu absenci sexu, jo? Což je teda, řekněme, ten pátý nejčastější důvod, proč se lidé rozvádějí. A když to řešíme a to řešení má mít nějaký pozitivní výstup, jo? Má to mít nějaký jako skutečně efekt, tak se musíme samozřejmě zároveň podívat i do jiných oblastí vztahu, nejenom sondovat tu oblast té intimity, ale i to, jakým způsobem ten vztah funguje, jaká v něm je dynamika, jaké jsou tam stereotypy i komunikační. A tohle všechno vlastně děláme spojeně, takže ty čtyři klíčové dovednosti pro šťastný vztah jsou na to napojeny. A já vidím, že tady řada z vás odpovídala na to, která dovednost je pro vás pro šťastný vztah ta úplně nejdůležitější. Mě zajímají ty vaše tipy. Souhlas, komunikace vidím, kompromis, asi schopnost kompromisu, díky, přijetí svého partnera v jeho celistvosti, otevřenost a schopnost učit se, tak tady taky, super. Vidím, že i vzájemná úcta a respekt. Pokud budete chtít tipovat dál, můžete. Teď už ta otázka teda není úplně aktuální, protože se k těm dovednostem dostanu konkrétněji. A budeme si vysvětlovat trošičku, jak to funguje. Já se teď posunu teda k tomu konkrétnímu prvnímu bodu. A tou první dovedností, ku podivu, možná vás to překvapí a možná ne, je něco, čemu já říkám rituály. Jo, je to vlastně schopnost nebo dovednost spolu ve vztahu pravidelně provádět některé aktivity. Pravidelně. Je to důležitý. A já pro vás mám další rychlou anketku. Můžete si tipnout, který rituál je nejstarší na světě. To je teda, myslím, taková trochu těžší anketa. Ale odpověď se za chvíli zase dozvíte. Je tady několik rituálů, takže který rituál v současné chvíli je archeology a historiky a lidmi, kteří se tím zabývají, považovaný nebo vnímaný nebo uznávaný jako nejstarší na celém světě. A máme proto i doklady a historické nálezy a archeologické nálezy a ta datace je samozřejmě díky tomu možná. No a my si dál budeme povídat o tom, proč jsou rituály vlastně tak důležité, jako první dovednost, která drží vztah pohromadě a činí nás něm šťastnými, nebo mnohem šťastnějšími, než něm jsme. Ukazuje se, že určité zdravé, přiměřené množství repetitivního, tedy neustále se opakujícího chování, nám pomáhá zbavit se účinně takových věcí, jako jsou třeba deprese nebo úzkost. Existuje studie vědců z univerzity v Tel Avivu, která říká, že speciální chování podobné rituálům navíc není vlastní jenom lidem, ale objevuje se i ve zvířecím světě. Vědci navíc zjistili, že takové rituální chování u lidí i zvířat umožňuje navodit klid a zvládat mnohem lépe stres, který je způsobený určitým druhem nepředvídatelnosti nebo řekněme nekontrolovatelnosti té situace. Jo? A to ty rituály umějí zařídit, že se trochu uklidníme, že vlastně máme pocit, že nad situací máme znovu kontrolu, že je tam určitá struktura a taky, že osud je v našich rukou. To nám ty rituály poskytují podle vědeckých studií. Tak já se tady dívám teď na tu vaši anketku, já ji ukončím teďka, takže hlasujte, jestli chcete ještě teď, prosím vás. Tak. Zatím nejlépe z těch rituálů, které byste tipli na nejstarší na celém světě, si vede rituál plodnosti s 59%, super, rituál slunce 11%, pak rituál Matky Země 14%, rituál zemního slunovratu 11%, stejně jako rituál slunce, to bude asi takový, jako že
slunce nebo slunovrat, to je skoro to samý, že jo. Dobře, je to přesně ten rituál, který jste nezvolili, jo. Úplně nejstarší rituál, prosím vás, na celém světě, a to je z roku 2006 nález, myslím, pokud se nemýlím, úplně nejstarší rituální místo vědci objevili v jeskyni v severovýchodní Botswaně. To místo naši předkové používali už před 70 tisíci lety. Původně nejstarší rituál známý, o kterém vlastně byly nějaké nálezy doložitelné, byl 40 tisíc let starý. Takže tohle posunuje vlastně tu představu o tom, jak dlouho lidé, náš druh, praktikuje rituály o notní kousek zpátky do historie, o 30 tisíc let. Přesněji, a tedy je to rituál spojený s krajtou, s hadem, Python, že jo, Monty Python, pořád britský, no tak. Takže tam vlastně jako v té jeskyně přímo jako skulptura krajty a teď to slunce, jak tam dopadá, tak tam kreslí toho hada. Je to hrozně zajímavý, no. Takže had. A ženy, které chodí ke mně na kurz umění potěšit muže, tak se ode mě dozvídají, že jeden z nejsvůdnějších pohybů, teď na mě koukněte do toho malého okýnka tady, jo, je tam ten vlnivý pohyb hada. A já jsem dlouho říkala, nevím proč, ale proč bychom nemohli používat při svádění muže něco, co je odzkoušeno tisíce let a víme, že to funguje. A teď teda můžu říct, že to je odzkoušeno 70 tisíc let, protože k tomu máme relevantní studie, že ten had je symbol, který je hodně starý a který s námi putuje dlouho historii. Tak a jakou mají ty rituály vlastně úlohu? Proč se o nich tady bavíme? No, profesor Eylam, který se na to zaměřil ve své studii, v podstatě, to je ta skupina těch vědců z Tel Avivu, zjistil, že veškeré aktivity, které lidé provádějí, se dají rozdělit zhruba do tří skupin. Jo? Tři základní chlívečky skupin. Jedna ta skupina jsou přípravné aktivity, pak jsou to funkční aktivity, no a pak jsou to aktivity potvrzující. Jo? Takže nejdřív se nějak připravujeme, pak jsou aktivity, které, ty funkční aktivity vlastně jsou ty jediné, které vedou k vlastnímu splnění cíle. A vlastně ten začátek a konec, ty přípravné a potvrzující aktivity už k tomu splnění cíle nevedou. Nejsou výhradně určeny ke splnění cíle. A přesto je provádíme. Třeba když zamykáme auto, nebo když si oblékáme oblečení, nebo když si děláme kafe. Spousta z nás dělá spoustu rituálů, ani si to neuvědomuje. Takže otázkou je, proč to celé vlastně funguje. No a tady je ta odpověď, dala jsem vám ji tady na prezentaci. V podstatě ty rutinní rituály, rutinní aktivity, přípravné aktivity, no, aktivity, které děláme během té přípravné fáze, nám umožňují koncentrovat plnou pozornost a kontrolu na provádění daného úkolu. Takže v podstatě máme jako tu mysl soustředěnou, zaměřenou. Lépe se soustředíme, lépe můžeme koncentrovat tu svoji sílu a tu svoji energii na plnění toho daného úkolu. A já jsem si k tomu našla ještě jednu takovou docela zajímavou studii, na které se podílela i Masarykova univerzita svým dílem Čeští vědci v akci. A ta vyšla teda teďka v červnu 2020 aktuálně a souvisí pochopitelně i se situací kolem celosvětové pandemie. Ta práce se nazývá Rituály znamenají úlevu od úzkosti. Studie, kterou ty věci dělali, probíhala nebo byla lokalizovaná na Mauriciu. A vlastně ty participanti, kteří se účastnili studie, dostali od těch vědců úkol vytvořit plán záchrany v případě ničivé přírodní katastrofy. Jo? A cílem toho vytváření toho plánu, vlastně záměrem těch vědců, bylo vyvolat v těch účastnících úzkost, jo? Protože to je vlastně oblast, kde
jsou cyklony a záplavy celkem jako aktuální téma. Takže pro ně to je realita života, takže se s tím potřebují nějak popasovat a ty věci jim dokonce řekly, že ty plány budou vyhodnoceny vládou a bude zhodnoceno, který ten plán byl nejlepší, takže možná se snažili i o dost dobrý výkon při vytváření těch záchranných plánů. No a jedné polovině těch participantů dali za úkol relaxovat a odpočívat po tom plnění toho úkolu a druhá polovina se odebrala do místního chrámu, kde absolvovala běžný rituál, který tam provádějí pravidelně. No a výzkumníci vlastně potom měřili, jednak teda v průběhu toho experimentu měřili, zda vyvolali tím pokusem úzkost, tak zjistili, že u celé té skupiny těch účastníků se tu úzkost podařilo navodit tím vytvářením toho záchranného plánu. Ale taky zjistili, že ta úzkost u těch účastníků, kteří šli domů a měli relaxovat a odpočinout si a uklidnit se v úvozovkách, jo, a to jim ty věci neříkali, tak ta úzkost tam víceméně jako do určité míry zůstala. Zatímco u těch účastníků studia, participanti spíš, kteří se zúčastnili toho rituálu chrámu, tak ti poté pocítili značnou úlevu od psychického a fyzického stresu. Takže ty rituály pravidelně prováděné, řekněme třeba i ve známém prostředí, jo, mají velký vliv na sklidnění. No a když jsme u toho sklidnění, tak ono jde pochopitelně o amygdalu. Že jo? Amygdala je strašně důležitá část mozku, která je velmi snadno iritovatelná, leda s čím, u žen mnohem víc než u mužů. Žen reaguje amygdala na střední zátěž stresovou nebo řekněme mírně intenzivní stres mnohem aktivněji než u mužů. Říká, u muže už musí stát ve dveřích medvěd nebo šavlozubý tygr, aby se ten muž jako znervoznil, a žena je, řekněme, jako její systém alarmu se spouští mnohem dříve s mnohem nižším prahem té úrovně nebezpečí. A to sklidnění amygdaly při těch rituálech nastane taky. To má význam proto, aby jsme si jako partneři mohli lépe naslouchat. Navíc já se teda vrátím ještě jednou k těm takzvaným přípravným aktivitám. Jo? Když víte, že se nějaká věc blíží, nějaká věc, na kterou se těšíte, máte ji rádi, tak je tam právě ten efekt toho těšení se. Já si to představuju, já vyvolávám představu toho hezkého zážitku dopředu. A při tom těšení se uvolňuje do krve oxytocín. No a ten oxytocín je strašně důležitý, protože on v podstatě dělá to, že nás stmeluje dohromady v tom vztahu. Je to samozřejmě hormon vztahového štěstí. Já na kurzech a hlavně na těch mužských učím s oblibou, že oxytocín je důležitý vztahový lubrikant, aby se vám takzvaně nezadržel motor vztahu, takže bez oxytocínu to nejde. A ty rituály jsou jedna z věcí, jak můžete vlastně ten oxytocín nebo jeho produkci stimulovat. A myslím si, že je to důležité nejenom tedy pro mužský mozek, ale zejména pro ten ženský, co se týče ženského štěstí, vztahového. A co si budeme říkat, když ta žena není ve vztahu šťastná, tak on pak není ani ten muž, že jo. Takže teď trochu praktičtěji, jaké vlastně můžete mít rituály v rámci teda vztahu, jo. Pojďme si teda ještě jako říct, co je vlastně rituál. Já o tom mluvím tak nějak jako obecně, ale já si to chci trochu konkrétněji uchopit. A možná je docela dobrý si říci, co vlastně rituál není, jo, nebo jaké rituály jako nefungují, jo? Jaké rituály nemají efekt na štěstí ve vztahu dvou lidí. Takže třeba, já nevím, pravidelná každoroční návštěva tchána a tchýně na Vánoce, pokud se tam alespoň jednomu z vás nechce, jeden z vás si to fakt neužívá, opravdu moc fungovat nebude. V takovém případě je možná rituál spíš to popíjení alkoholu a nějaký způsob třeba chování, který vám pomůže to všechno přežít. Jo? A to je ten rituál pro to zvládnutí a pro to snížení úzkosti a stresu, jo, na dané akci. Pak
můžeme říct, že třeba každotýdenní návštěva zápasu místního fotbalového družstva je taky rituál, jenže zase jako asi nemá smysl ho dělat s manželkou, která v tom neshledává žádné potěšení, že jo? A stejně tak asi návštěva luxusního nákupního centra zase nebude úplně super rituál pro muže, i když nevím, třeba se mýlím, třeba vás chlapi podceňuju, nevím, můžete napsat tady do chatu. Tak pro vztah teda samozřejmě mají smysl rituály, které děláte spolu a na které se oba společně těšíte. Určitě ta dovednost praktikovat rituály zahrnuje roční rituály. Takže to jsou nějaké aktivity, které děláte pravidelně v průběhu roku. Mohou být vázané třeba konkrétně k nějakému datu, třeba společné výlety do přírody nebo návštěvy, já nevím, předvánočních trhů. Jasně, hodí se samozřejmě mít i aktivity, u kterých nepotkáte další lidi, třeba, já nevím, pravidelný letní výšlap na nějaký speciální kopec nebo první jarní koupání pro otužilce, absolvovat to spolu, jo? Mít tam trošku i toho možná adrenalínu, námahy, úsilí, něco zdolat, něco dokázat, něco přemoct, nějak trošičku jako zabojovat možná, nevím, jak to nazvat. Pak samozřejmě můžete mít nějaké podzimní rituály, něco v zimě, společné i vytváření nějakých věcí pro skupinu, vaření, rybí polévky, rodinné. Dělání cukroví nakonec je rituál. Vůbec ty Vánoce jsou takový rituál. Oni všechny ty pohánské slavnosti hodně zavání rituály, že jo. Celé to potom jako funguje tak, že v rámci toho roku je rozprostřeno několik aktivit v tom čase, jo. A teď vlastně celý ten samotný čas, jo, který plyne, ten, který má přijít, už generuje řadu pozitivních pocitů sám o sobě. Že ten efekt, jo? Já chci říct, že tohle může být síla toho, když zapřáhnete čas do efektivní práce v tom vztahu, jo? Těma rituálama vlastně ho zapřáhnete, aby generoval v rámci toho průchodu tím rokem nějaké těšení se, nějaké uspokojení těch představ o tom, na co se těším a co prožiju. A teď blbý je, když ty rituály naopak porušíte, jo? Nebo jste donuceni je přerušit z důvodu třeba karantény nebo spousty jiných opatření různých. Ono tím vzniká řada nepříjemných pocitů a takový jako zvláštní efekt narušení důvěry v tom vztahu, jo? A ono, prostě tohle si člověk vlastně vůbec jako ani neuvědomí, že určitým způsobem v těch rituálech je takováhle síla a že nejde jenom o to, že neděláte určitou aktivitu, jo, jde o to, že je tam nějaká jako hlubší jakoby smyčka kolem té aktivity, která generuje ten oxytocín a když ten oxytocín není, tak člověk zůstane trošku na suchu, jo, vztahově. Takže při opuštění těchto aktivit může vzniknout daleko větší propast, než byste čekali. No. Tak, to jsou roční rituály. My máme samozřejmě řadu dalších rituálů, roční, měsíční, týdenní rituály. Ty týdenní tady se samozřejmě nabízí tak jako tradičně středa, doplňte si sami. No ale to samozřejmě může být pochopitelně i nedělní oběd společný, čtvrteční koukání na video, nějaká jiná společná aktivita v rámci týdne. Pak jsou tu teda i každodenní rituály a tady se bavíme o takzvaných mikrorituálech, třeba vaření kafe, polibek. Mimochodem, polibek, pravidelný polibek před odchodem do práce prodlužuje mužům život až o, tuším, 8 let to bylo. A teď ale nevím, jestli, a samozřejmě v té studii to úplně není, jestli ten pravidelný polibek prodlužuje mužům život, protože ten vztah je tak fajn, že si ti lidé dávají pusu, anebo zdali, to je jako efekt přímo toho polibku. Jo? Může to být prostě souhra faktorů. Nicméně polibek může být skvělý denní mikrorituál.
Může to být společná sklenička večer. Tím vás jako pochopitelně nechci nabádat k alkoholismu, ale v podstatě jde o to, že je to speciální sklenička nebo nějaké speciální víno. Jo, trošku kolem toho tu magii udělat, jo. To je naše společná sklenička. Něco, co vás přiměje na chvíli věnovat tu pozornost a plnou koncentraci tomu druhému. Takže tyhle mikrorituály mají přesně tuhle úlohu. Dostat vás pozorností k sobě i během každého dne. Taky můžete mít nějaké rituály, které jsou vázané ke specifickému místu. Třeba nějakému městu, oblíbené město pro návštěvu, hospůdka. Pro mě je to jednoznačně Český Krumlov. Jo, to je pro mě rituál, prostě když neproběhne několikrát ročně, tak je všechno špatně. Vy si doplňte svoje město, kam rádi jezdíte, které se vlastně už stalo léty návštěv určitým rituálem společným. Může to být, jo, hospůdka, restaurace, letovisko nějaké, kam rádi jezdíte, nebo nějaká třeba řeka, nějaká přírodnina, nevím, jsme mluvili o té hoře. Já jsem nedávno byla na Zbraslavi u řeky, on je to nějakou chvíli už, a tam je takové místo, ze kterého se dá do té řeky docela dobře vstupovat a jít se tam koupat třeba. A já jsem si tam sedla tak, jako, že budu rozjímat a meditovat trošku a že si tam dám takovou jako příjemnou, klidnou chvilku sama pro sebe. A po chvíli tam dorazila dvojice evidentně dlouhodobých partnerů životních, žena a muž. No, tak 45 plus určitě oba dva. Řekla bych, že možná i víc. Manželé, zcela jistě. A teď jako vytáhli z auta, naběhli, jo, a vytáhli, nesli sebou loď. No to nejdřív tak jako nevypadalo, jo, to bylo takový zmuchlaný, ale byla to nafukovací loď. Ten muž ji začal hustit nafukovátkem, ale ta žena mu pomáhala, rozprostírala tam různě ty pádla a další věci. A ten pán zřejmě velice dobře postřehl, že mám jako takovou trošku meditativní náladu, a tak mi říká, nebojte, nebojte, my jsme za chviličku pryč, jo. Nám to moc dlouho trvat nebude. No a fakt měl pravdu, protože během chvilky měli nafouknuto, vzali pádla, kupsli do loďky a za chvíli zmizeli v mlze nad hladinou. A já jsem si v tu chvíli říkala, ty moje jako fakt super rituál, jo, už to měli opravdu tak jako naučení, jo, zorganizovaný, kdo co dělá a fakt asi během necelých 5 minut nafoukli loď, hupsli do ní a vydali se směrem proti proudu řeky. No. On vlastně už doktor Plzák, pokud si dobře pamatuju, říkal něco o tom, že by měli partneři mít společné koníčky. A asi za komunistů nebyla vhodná doba tomu říkat jako rituál, to se nenosilo moc. A vlastně těžko říct, jestli doktor Plzák by to vůbec tak formuloval, jestli to tak vůbec vnímal. A je pravda, že ani my si ve vztazích často neuvědomujeme, že se z něčeho stal rituál, že už je to vlastně věc, která je ritualizovaná. A já tady vidím otázku od Terky. Můžete mi prosím dát příklad takového repetitivního rituálu, který není spíše škodlivou rutinou? Tak já doufám, Terko, že jsem se vyjádřila během teď toho popisu. A doufám, že jsem tu odpověď už dala. Takže nějaké příklady jste slyšeli. Já myslím, že my si často ve vztazích ani jako neuvědomujeme, že si to fakt neuvědomujeme, že se z něčeho už stal rituál. Ale docela snadno to poznáte podle toho, že tam pravidelné těšení se na něco, kor když je to vázané k nějaké jako roční době. A že když to těšení jako není naplněno, tak je z toho mnohem větší průšvih, než byste čekali. A já si myslím, že je vlastně fajn, že jsou určité i drobné, i větší, i symboličtější rituály ve vztahu, protože samotná představa takovéhle akce spouští produkci oxytocínu, no a to těšení, jak jsme si říkali, není způsobené jenom tou samou aktivitou, jo, samotnou tou aktivitou, de facto ale tím opakovaným zesilováním nebo řekněme spíš možná prožívání dobrých pocitů, které je tím opakováním zesilováno.
A to je to, co tam vlastně vyvolává tu motivační a uspokojující linku. No samozřejmě, že v tom není jenom oxytocín, v tom i dopamín a spousta dalších hormonů, ale to bychom to byli 3 dny. My jsme si to všechno povysvětlovali, tak pojďme tomu říkat zástupným termínem oxytocín, hormon štěstí. Existují mimochodem určité studie, výzkumy, které naznačují, že pokud provádíme určitý rituál před konzumací jídla, může to výrazně zlepšit naše vnímání chuti daného jídla. Takže zase příklad pro Terku a pro vás ostatní. To je to sfoukávání svíček na tom dortu. Jo, teď ještě, když se do toho zapojí další lidi, jo, když je sfouknete, tak ten dort potom chutná trochu jinak. Jo. Já si pamatuju, že jsem svého času byla v kostele, v takových jako místech vedle Šaporů, v tom kostele v Praze, v takových místech, kam se normálně úplně veřejnost nedostane, dostanou se tam lidé, kteří jsou součástí té věřící komunity a mě tam vzal kamarád tehdy, už je to hodně let zpátky. A já si pamatuju, že jsme, a to bylo běžmování, no, a já si pamatuju, že jsme šli dovnitř a co je to bylo takové zvláštní, takové to očekávání, teď ta věřící komunita, to pro mě nebylo úplně běžné, protože zase můj naturel rodiny nebyl úplně jako pozitivně naladěn vůči věřícím lidem. A teď, když jsme tam přišli, tak jako moc jsem tomu nerozuměla, nechápala jsem moc, co jde, že jo, nikdo mi to předem nevysvětlil, nedal mi nikdo ten plánek, jo, postup, co se bude dít, možná takový ten program, co dostanete v divadle, jo. Ale co si teda pamatuju do dneška, že tam byl naprosto neuvěřitelně dobrý citronový chlebíček. A že ten citronový chlebíček, takhle dobrý, jsem prostě už nikdy, nikde nejedla. A vždycky jsem si říkala, kdyby mi řekli, co v tom vlastně bylo. A dneska, když se dívám na tu podstatu fungování rituálu, tak si vlastně myslím, že ten chlebíček byl docela normální. Jenom to, co se dělo kolem něj, celý ten rituál, znásobil tu chuť a mělo to mnohem silnější účinek na ty smysly. A ty smyslové věmy byly potom také mnohem intenzivnější. Takže vlastně je to celé o tom, že ta přípravná fáze vám umožní zaměřit plnou pozornost a kontrolu na to, co přijde po ní. Jo, máme přípravnou, máme nějakou funkční a máme nějakou kontrolní fázi na závěru. To se samozřejmě týká to zaměření té pozornosti, věnování, a teď nechci říkat kontroly, jo, tomu partnerovi, ale v podstatě pokud třeba hrajete dominantně submisivní věci, tak tam nějaká kontrola taky jako vstupuje do hry, že jo? To byste se dozvěděli zase ve vašich seminářích intimní dominance. Takže to v podstatě celé umožňuje zaměřit mnohem větší díl své pozornosti na partnera, věnovat víc pozornosti jemu nebo jí, a nebo společně prováděným aktivitám. A to je samozřejmě věc, kterou pracuje dlouhodobě tantra, kde v podstatě jde o ritualizaci erotiky. Ty participanti se učí řadu začátečních aktivit, které aktivují pozornost toho druhého a umožňují samozřejmě oběma partnerům se soustředit nejenom na sebe navzájem, ale i na ty přicházející aktivity, které jsou intimního rázu. No, ale tak samozřejmě to můžete vědomě dělat i bez tantry. Já teda asi možná neskromně řeknu, že osobně preferuji postoj mít tantru spíš v srdci než na jazyku. A řadu vlastně tantrických, řekněme, pohledů na věc se s mými klienty učíme prakticky ve všech našich kurzech, naživo i online, v těch videích. Někdy prostě přidávám i ty ezoterní souvislosti, obzvlášť pokud to usnadňuje učení, ale pokud to není potřeba. To, co je podstatné, je hlavně si říct, co to dělá s tou naší biochemií, s tou hormonální složkou, ve které se vlastně vyskytuje mozek a ve které přijímáme ty podněty z okolí, které mohou přinášet buď to příjemné věmy, jako jedení dortu po spouknutí svíček, a nebo nepříjemné věmy, doplňte si sami. Takže podle mě určitě ta biochemie je důležitá součást šťastných vztahů a taky je dobré znát souvislosti. Tak a tím se dostáváme k dalším dovednostem. Já tady teďka myslím, že projdeme některé ty dovednosti o něco rychleji, tím reaguji
na některé vaše tady dotazy v rámci chatu. Já tady teďka asi budu reagovat možná aktivně na to, co mi tady píše Petr. Píše, tuto zdlouhavost nejsem schopen vydržet. Je možno říci hned ty další dovednosti. Petře, neřeknu to hned. Budu je říkat přesně takhle pomalu. Protože proč? Protože to zpomalení je jedna z věcí, kterou učíme na všech našich praktických mužských kurzech úplně všechny muže. A ty věci, které vám běží hlavou možná k tomu, co tady povídám, jsou taky důležitý. Vaše osobní nápady, to, jak byste to mohli použít. Samozřejmě, že ty dovednosti mohu říct velice rychle, ale vlastně nebudete znát jejich praktické použití, ani to, jak fungujou, a ani nebudete vědět, jak je udělat. Takže věřím tomu, že tenhle způsob prezentace je mnohem lepší. Samozřejmě, že se to dá udělat i rychleji, ale já si myslím, že probrat řadu věcí, které s tím souvisí, je určitě důležité. Takže tou druhou dovedností, která je pro, řekněme, šťastný vztah důležitá, je schopnost toho druhého svést. No a teď si musíme ale jako říct, co je vlastně cílem toho svádění. Chci toho druhého naladit, chci v něm vzbudit zájem, chci přitáhnout jeho pozornost. A tohle nejde dělat bez znalosti toho druhého. No hlavně to, co mu chci předat, je zpráva, stále mě přitahuješ. Stále jsi pro mě přitažlivá nebo přitažlivý. A teď my jako v těch vztazích procházíme několika fázemi přitažlivosti. Já o tom docela hodně píšu ve své knížce Intimní štěstí. V 17. kapitole se věnujeme přesně tomu, že jsou tam nějaké čtyři fáze přitažlivosti ve vztahu, tak jak jsme je pojmenovali s mými klienty. To je biochemie, realita, stereotyp, neboli rutina, a pak nuda. Ta biochemie je vlastně ta počáteční fáze zamilovanosti, pak přichází ta realita, kdy vlastně máme nějakým způsobem, už nemáme ty růžové brýle a naopak vidíme i nedostatky toho druhého, nějak se s tím konfrontujeme. Většina z nás v téhle fázi nic moc neřeší, ale to prostě tak je. A teď tam přichází ten stereotyp, kde se začínají některé věci opakovat v různých oblastech, nejenom v intimní. To je třeba i stereotyp řešení různých právě konfliktů. No a pak přichází fáze nudy. No a fáze nudy je fáze, kdy už vlastně máte připravenou startovací plošinu k nevěře, protože ta je spojená s řadou negativních emocí. Jo? Ta fáze nudy, jako je frustrace, snížené sebevědomí, pocit nemilovanosti. No a taky se sem promítá mimochodem většina hlavních důvodů k rozvodu, které jsem tu zmiňovala, což je teda absence sexu, ta nevěra, rozdíl povahy názoru a zájmu a i potřeb, jo, vztahových, partnerských, potřeb blízkosti, intimity, různých vztahových interakcí. Tohle všechno se v té nudě potom jako zrcadlí. No a otázkou je, zda se vlastně jako dokážete naladit společně, jo. A já si myslím, že pro to ladění vám samozřejmě můžou pomoct už ty zmiňované rituály, jo. To už je jako věc, která se může nějakým způsobem použít v praxi, když víte jak. Každopádně potřebujete mozek toho druhého dostat do nějakého patřičného stavu. A pak je taky důležitý, jak spolu komunikujete, jo, verbálně i nonverbálně, protože když mozek není ve stresu a přijímá, tak záleží na tom, jakými podněty ho budete provokovat. Můžou to být slova i doteky, ale i řada dalších smyslových věmů. Jo. A teď řeknu něco, co je proti mysli spoustě lidí. Spokojený a šťastný život a intimní život obzvlášť v dlouhodobých vztazích fakt není automatická funkce. To fakt nezařídí velká matka příroda za vás. Jo? Takže když se dostanete z té fáze té biochemie, té první fáze, té fáze zamilovanosti, do fáze druhé, která říká realita, jo? Spadnou nám ty růžový brýle, vidím, co a jak se s tím druhým děje, vlastně jaká jsem, jaký je on, začneme vnímat, tak je to ten nejzazší okamžik, kdy je třeba začít partnerovi nebo partnerce pravidelně říkat, že vás přitahují. Jo? Verbálně nebo nonverbálně.
je pochopitelné, že pro řadu lidí může být tahle přímočará konverzace zabiják erotiky, jak to vyplývá z toho, co s klienty řeším na sezeních. Ono dost často za to nemůže ten přímočarý druh konverzace, který vedete, ale může za to stud. To je ale ve výsledku úplně jedno, protože efekt to má stejný. A když teda nefunguje přímočaré sdělení, tak existují i jiné druhy svůdných rozhovorů, pochopitelně. Zájem od druhého můžete samozřejmě vyjádřit i třeba dvojsmyslnými narážkami, jít na to trošku oklikou, nebo beze slov použijete přesně ten typ doteku, který ten druhý má rád. A tady bývá teda ve vztazích často zakopaný pes, protože když ženu chytnete za prsa, mluvím teda hlavně k mužům, jo, ale i k ženám lesbické orientace, ale u žen lesbické orientace přeci jenom trošičku to očekávání možná je jiné. Takže chlapi, když ženu chytnete za prsa a ono vám řekne, nech toho, tak to zřejmě je dotek, nonverbální druh komunikace, kterým jí říkáte, jsi pro mě neuvěřitelně přitažlivá. Jenže její mozek tuhle zprávu od vás nedostane. A to je to podstatný, jo. Namísto toho přijme tuhle tu zprávu. Chci sex. Vaše žena uslyší, vlastně vaše žena neuslyší nic o tom, jak je pro vás přitažlivá, jak je pro vás stále atraktivní, jak se o ní zajímáte. Namísto toho uslyší jenom sdělení, že vy chcete naplnit svoje potřeby. To je její překlad vašeho nonverbálního sdělení. Tak trochu to připomíná historku, když Španělé se vylodili u Jukatánského poloostrova a setkali se tam s domorci Native Americans, jak se dneska říká, tedy původním obyvatelstvem a dneska Mexika teda. A když se jich ptali, jak se to tu jmenuje, tak jim prý domorodci odpověděli něco ve stylu Jukatán, tak tomu tam začali říkat Jukatán, jenže domorodci ve skutečnosti říkali Makubatán, Makubatán. To je jako, já nerozumím, jo? No a jak to tam nakonec dopadlo, také víme, pěkně se tam pomydlili. Nejde teda jenom o to, co sdělujete, promiňte, nejde o to, co sdělujete, jo? Ale i o to, jak vám ten druhý rozumí. To je klíčové sdělení, takže mezi schopností vyjádřit, že ten druhý vás zrušuje, poslat nějakou zprávu, a dovedností umět toho druhého opravdu svést, je obrovský rozdíl. A to je potřeba si jako uvědomit. Prostě jde o marketing. No. Pokud ten druhý to vlastně nečte tak, že jevíte zájem o něj nebo o ní, že mu jí chcete dát plnou pozornost, tak to nebude fungovat. Takže možná by bylo lepší začít slovem, nějakou větou, protože tím dotekem je to fakt o dost složitější, když se tam objevuje už nějaký stereotyp. Při odhadu toho, co by toho druhého mohlo při dotýkání navnadit, když vycházíme často z dost mylných předpokladů, domněnek, jak se dneska říká často, a také ze zkušenosti pouze našeho vlastního těla. A to fakt nestačí. Proto to vede k těm chybám. Jo? Naše tělo neříká nic o zkušenosti toho druhého těla a my na základě toho opakovaně jednáme chybně. Navíc, protože nevíme, jak to jinak udělat a ten druhý nám to neřekne, že to často sám neví, sám v tom není kompetentní, tak pak vlastně opakujeme dokola stále tu samou chybu. Jo? A to vede k trvalé demotivaci. Jo? Namísto zprávy pořád mě přitahuješ, zajímáš mě, stále jsi pro mě atraktivní, posíláme zprávu, dej mi sex a pak si dělej, co chceš, nějak zvlášť mi na tobě nezáleží. Jo? Splň službu, manželskou povinnost. To je jako smutný docela. Ne? Takže někdy by možná na ženy fungoval lépe polibek, letmý dotek, pohlazení mimo erotogenní zóny, letmé pohlazení, pohled z očí do očí, romantická konverzace, ale způsobem, který vyjadřuje zájem a pozornost. Jsem tady a s tebou. Hele, zajímáš mě, jo? Tady a s tebou. A tohle všechno se učíme s chlapama na praktických kurzech pro muže. Ale jako ani muži, kolikrát nevědí nebo nedokáží sdělit, jak je má jejich žena svést, že třeba nemá být tak přímočará, že je pobídka k sexu, pojď, kdy na to hupsnem, nebo se vypráví takový vtip, že se žena objeví mezi dveřmi a říká, hele, tak bude jako něco,
jestli něco chceš, tak pojď, a jestli nechceš, tak nechoď. Jo, tyhle ty věty samozřejmě, to je jako, je to, není to úplně přímočaré, ale možná to není až tak vyjádření zájmu a projev toho, že vás ten druhý přitahuje. No, dnes klienty používám celkem 5 typů základních rozhovorů, každý má jiný cíl a také obsahuje jiná slova. A všechnu tuhle tu praxi i cvičení najdete v našem online kurzu Erotická komunikace. No, schopnost umět toho druhého svést je prostě o tom umět tomu druhému slovy nebo i beze slov říci, ještě stále mě přitahuješ, ještě stále si pro mě sexy, ještě stále tě chci. Jo, já tomu někdy říkám, chceš mě, chci tě, hra, jo. A je třeba tohle dělat pravidelně v dlouhodobých vztazích, protože v těch vztazích, kde to funguje, tam mají partneři hru s názvem ještě stále mě přitahuješ, dokonce jako rituál. Pravidelně ji aplikují a tím opakování ta hra nabývá na síle. Takže jasně, je to kombinace dovedností. Máte rituál a máte dovednost toho druhého svést. Ale je to přesně ta kombinace, kdy se ten efekt obou dovedností navzájem zesiluje. Tak, teď tu ale máme třetí a vlastně možná nejdůležitější dovednost ze všech. A tou je, prosím vás, dovednost, která souvisí se vším, co už bylo řečeno a možná dokonce svým způsobem vytváří pevný základ pro všechno ostatní. Jo? A to je dovednost být schopni nebo umět se usmiřovat. Tato dovednost je alfa a omega. Když se umíte usmířit, tak umíte 80% toho, co potřebujete ve vztahu pro to, abyste byli šťastní. Jo? Protože ten zbytek bez toho vlastně dělat nemůžete. Jo? Já se dostanu k trošku hlubšímu gro a tady jsou teda věci, které si myslím, že budou zajímavé pro všechny z vás. A možná je na čase položit jinou otázku, jak se vlastně, jak se zkusíme se inspirovat navzájem. A já tady nechám tu otázku viset v naší místnosti. Jak se vlastně usmiřujete? Jak se vlastně usmiřujete vy ve svém vztahu? Překlap. Pokud máte nějaký rituál na usmiřování, tak mě zajímá, jestli máte nějaký vlastní rituál. Možná se z toho můžeme společně inspirovat, pokud budete chtít sdílet. Tak já samozřejmě se na to dvojic velice často ptám, když s nima pracuju, jak se vlastně usmířujete. Když to jsou dvojice, které jsou v nějaké krizi, jo? Kteří oba dva ty partneři už jsou většinou ve fázi nudy, co se týče vzájemné přitažlivosti. A dost často ta odpověď je nijak, což není dobrá odpověď. Ona je jako dobrý si uvědomit jednu věc. Jo. Šťastné vztahy nejsou vztahy bez konfliktů, to fakt ne. Šťastné vztahy jsou určitě vztahy, ve kterých dochází ke konfrontacím, rozepřím, hádkám a konfliktům obecně, určitě. Fígl je ale v tom, co probíhá kolem samotné té konfrontace, tedy před ní a po ní. Tím se dlouhodobě zabývá ve svých studiích John Gottman, konkrétně tedy 40 let. A i jemu v těch studiích vychází, že čím dříve v blbé konverzaci, v té konfliktní, se usmíříte, tím lépe. Klíčový pravidlo, čím dřív se usmíříte, tím líp. Navíc efekt nebo efektivitu toho usmířování můžete ještě zvýšit. No jak? Tím, že nasměřujete svoji pozornost směrem k partnerovi. Zejména ve chvílích, kdy on potřebuje tu vaši pozornost nebo zájem. Když se naopak ve chvílích usmířování odvracíte, odcházíte, tak vlastně snižujete efektivitu celého toho procesu usmířování k nule. No. A teď si povíme něco, co je hrozně jako důležitý tajemství. A to je Losadovo pravidlo. John Gottman pracoval ve svých studiích s Losadovým pravidlem. Já nevím, Losada je vědec, jo, pán jméno
pána, který se zabývá výzkumem a na, ve firmách, výkonnosti společnosti a tak. A je to psychologie jako aplikovaná na týmovou spolupráci ve firmách a je autorem teda něčeho, čemu se říká Losada ratio anglicky, ale Losadův poměr, jo, nebo Losadovo pravidlo. 2006 na to byla publikována celá zajímavá studie. A ukázalo se, že jde udělat analýzu porad pracovních týmů různých společností, obchodních společností a také, že lze vydestilovat z konverzací vedených na těchto týmových poradách nebo poradách těch společností, o kterých teď mluvíme, lze vydestilovat poměr pozitivních a negativních věcí. Jo? Pozitivní ku negativní, nějaký poměr. A Losada se svým týmem přišel na to, že tenhle poměr celkem dobře definuje, zda je společnost na vzestupu, zda stagnuje, anebo je v úpadku, čili krachuje. Tak a teď, když se podíváme na ty poměry toho Losadova pravidla, to nám říká, že u těch společností, které byly vzkvétající, byly na vzestupu, tak u nich vlastně bylo 2,9, takže téměř 3 ku 1 pozitivních věcí ku těm negativním. Takže na jednu negativní věc potřebujete zhruba 3 pozitivní a pokud se toto děje na těch týmových poradách a objevují se ty věci v tomhle poměru, tak lze vydedukovat na základě toho, že jde o společnost, která je na vzestupu, rozvíjí se, prostě chytá nový vítr nebo je prostě prosperující a bude vzkvétat. A u společností, kde ten poměr na jedno negativní slovo je, nebo jedno negativum, to nemusí být jako slovo, může to být nějaké větné spojení, na jedno negativum je 1 až zhruba 2,9 pozitivních vyjádření nebo sdělení, tak při tomhle poměru se jedná o společnosti stagnující a u společností, kde je méně než jedna pozitivní věc ku jedné negativní, tak tam jde rozhodně o společnosti krachující. Tak to asi je takový docela logický, že jo? To by si člověk i řekl jako jasně, tak tam, kde jako víc mají těch negativ, tak to budou krachující. Dobře. Takže co z toho vyplývá logicky? Člověk by si jako logicky možná řekl, že jedna ku jedné stačí, ne? Že jako mít jednu negativní věc a oproti jednu pozitivní, že by to mělo jako v těch vztazích, že by to mělo být jako OK, že jo? Že by to mělo být super, ale ono to nestačí. Když se podíváme na ty vzkvétající pozitivní společnosti, které jedou, tak u těch máme ten poměr skoro 3 ku 1. No a já řeknu, dobře, tak možná tohle bychom měli aplikovat ve vztazích. Vy si řeknete, OK, dobře, zkusím to nějak. A já vám na to řeknu, prosím vás, hlavně to ve vašem vztahu neskoušejte. To je celý úplně špatně. Model vzkvétající společnosti fakt nebude ve vztahu fungovat. Pokud tohle budete aplikovat 3 ku 1 zhruba, 3 pozitiva na jedno negativum, tak to povede k rozvodu. Jo? To, na co přišel John Gottman totiž. Když to zkoumali u těch svých klientů, takhle, je to správně, tak oni přišli na to, že ty dlouhodobé studie dvojic a rozhovoru dvojic odhalily fakt dost brutální věc. Jedno každé negativní sdělení ve vztahu je potřeba vyvážit 5 pozitivními sděleními nebo věcmi, abyste nesměřovali k rozvodu. Je to fakt takhle přímočarý a jednoduchý. Jo? A zároveň je to fakt hustý a brutální. Losadův poměr pro vztah je tedy 5 pozitivních věcí na jednu negativní. Pokud partnera za něco skritizujete nebo se pohádáte, musíte to vyvážit 5 pozitivními věcmi. Je jasně, možná sem patří dobrý oběd, jo? Nemusí to být jenom verbální. A je to proto, abyste si vůbec udrželi dobré vztahové fitness. Jediný způsob, jak tohle můžete udělat, je to dělat vlastně neustále, prostě preventivně, mít v zásobě víc těch pozitivních věcí, opakovaně možná v tom vztahu hledat lepší věci, zaměřovat se na silné stránky vztahu a víc o nich společně mluvit. Jo?
Ve skutečnosti je to tak, že při těch rozhovorech, které analyzovali členové Gottmanova týmu, se opravdu objevuje v rozhovorech u stabilních dvojic pětkrát víc náklonnosti, humoru, zájmu o toho druhého, vzrušení, spojení nebo napojení nějakého na sebe. Pětkrát víc než těch negativních emocí. Naopak u nestabilních dvojic, těch, které teda, protože to byly longitudinální studie, 20-letý výzkumy, jo, studií jako toho, jak to vypadá se vztahy, u těch nestabilních dvojic, těch, které směřovaly dříve či později k rozvodu, se během rozhovoru objevovalo mnohem více negativních emocí. Hněv, vztek, smutek, zklamání, strach, frustrace. A co je taky zajímavé, je, že pro ty aktéry těch rozhovorů u těch nestabilních dvojic bylo mnohem snadnější do těch emocí vstupovat, do těch negativních. Jo? Pro ně bylo mnohem snadnější do nich vstoupit. A zároveň pro ně bylo docela těžké z nich vystupovat ven. Jako kdyby se jich nechtěli vzdát, už jednou jsem smutná a uražená, tak už mě z toho nikdo nikdy nedostane. Jako znáte to, že jo? Já to teda taky znám. Dobře, tak... Dobře, nebo jsem nasranej, naštvanej a teď se mnou nebude 3D řeč. Jsou lidi, kteří prostě ty emoce možná i tráví díl, jo? Trvá jim to díl, ale i to se dá jako naučit. A právě tady v tomhle tom hraje obrovskou roli schopnost se usmířovat. To je ta dovednost, která v podstatě zachraňuje vztahy a vytváří půdu pro cokoliv dalšího pozitivního. Když zjistíte, že se ten rozhovor odvíjí špatným směrem, když se pohádáte, když ten druhý vybuchne, má smysl přijít. A i když to jde proti všem vašim přirozeným, naučeným vzorcům z rodiny, úplně blbým nejspíš, který nejsou použitelný pro šťastný vztah, spokojený, tak má smysl přijít za tím druhým a zkusit vlídnost, náklonost, laskavost, namísto nepřátelství. Má to smysl. To je ten největší rozdíl mezi těma dvojicema, který to spolu potáhnou dlouhou dobu a jsou šťastní, a mezi dvojicema, který se rozpadnou nebo to spolu potáhnou, ale nebudou šťastní. Proč to celé říkám? No, proč je to vlastně tak důležitý celý? No vlastně, když tohle dokážete, tak to znamená, že se dokážete navzájem uklidnit. Jo, sklidnit ty amygdaly. Fyziologicky se sklidnit, to je tepovka, tlak, krevní, dechová frekvence, svalový tonus, jo, tyhle ty věci. Tohle dokážete udělat, tohle s náma dělá smíření. Prostě obnovit prostor důvěry a bezpečí, jo. A tím vlastně výrazně snížit fyzický i psychický stres. Pamatujete si na ty rituály, co s náma dělají? Tak tohle je rituál usmířování. A to je jeden z těch nejsilnějších rituálů, který ve vesmíru vůbec existuje. Takže si můžete být jistý, že když jste klidní, když se dokážete navzájem sklidnit, když se dokážete ukonejšit, možná je to správný slovo, já mám anglický slovo v hlavě, ale nemám to český, navzájem uchlácholit, tak zároveň se dostanete do stavu, dostanete ten mozek do stavu, kdy jste schopni být empatičtí, kdy si můžete naslouchat, kdy taky můžete používat svůj smysl pro humor, jo? To je taky důležitý. Naopak, když jste fyziologicky přeexcitovaní, negativní emoce, stres, totální, většinou už si představujete, jak tahle debata zase skončí špatně, to jsou ty stereotypy komunikační, představíte si všechny ty negativní emoce a tím pádem jste ve stresovém cyklu. Řada mých klientů a návštěvníků mých seminářů přesně ví, co je tohle za problém. V podstatě vaše primární nastavení je útěk nebo boj. A toho druhého vidíte jako nepřítele. Jo, to je mimochodem třeba jeden z důvodů, proč ženy s muži nespí, protože je vidí jako nepřítele. No, tak to nefunguje. Něha a laskavost versus nepřátelství na druhé straně. To je to, oč tu běží. No a je jako potřeba říct, že vlastně v těch dvojicích taky a jako ani moc nefunguje, když teda tohle dělá jenom jeden. Jo. A...
je potřeba, aby tuhle dovednost měli oba dva. Já třeba řeknu takovou, jako možná se prásknu, jo, tady historku z naší partnerský zkušenosti, nebo je to o tom, že já občas mívám opravdu hodně citlivý dny po ovulaci, že se propadu do nějaký deprese, tak je úplně jedno, co ten druhý řekne, je z toho hádka, je to průšvih. A byly doby, kdy jsem se chodila usmířovat hodně já, protože jsem viděla, že z toho není cesta, z toho konfliktu jinak, než se půjdu usmířit, a pak jsme se to nějak probrali a vlastně jsem strašně ráda, že i ten druhý se chodí usmířovat, protože ve chvíli, kdy teda mě chytne napl postovulační deprese, tak jsem schopná prostě na místě, kde nevím, jak odjet, nevím, čím odjet, jsem úplně v cizím městě, v cizí zemi, tak jsem schopná se sebrat a odejít pryč, protože, protože jsem se urazila, že jo. A vlastně je strašně důležitý, aby ten druhý byl ochotný se usmířovat, aby přišel a nabídnul laskavost a vlídnost, protože nakonec to na tu bolest, která tam vznikla, funguje nejlíp. Je to nejlepší redukční činidlo. Jo, redukuje to ten stres, který je zcela evidentně fyzický. Jo, protože to je stará reakce, kterou jenom promítáme do našich životních situací. Takže oba dva se to naučte ideálně. No a teď teda ještě jedna fakt hrozně důležitá věc. Jo. Když Gottman, John Gottman, ten výzkumník, jo, hrozně důležitý pán, psycholog, autor spousty psychologických studií, on je teda profesor na univerzitě, jo, v Americe. Když Gottman a jeho výzkumný tým sledovali ty dvojice při rozhovorech, tak si všimli, opravdu zjistili, zásadní věc, že na ten průběh celého rozhovoru má, anebo té hádky, jo, tý konfrontace, kdy si spolupartneři teda nerozumí, nesouhlasí spolu a teď to nějak řešej, vlastně na celý průběh týhletý konverzace má, nebo mají největší vliv první 3 minuty toho rozhovoru. A ty určují, co se bude dít celý zbytek konverzace. První 3 minuty rozhodují o tom, jak moc doběla se rozpálíte, anebo jestli to bude všechno v pohodě, jo? Prostě se dá predikovat podle prvních 3 minut velmi dobře, jak ten rozhovor bude vypadat. To je jedno za jak dlouho. A abyste neprokaučovali začátek, pokud chcete začít dobře, a budete začínat aktivně, jo? To znamená, že jdu do nějaký, teď myslím třeba konfrontace, kdy se úplně neshodujete s partnery, kdy máte odlišný názor na něco, nebo potřebujete nějak jako, nějakou nápravu zjednat v tom vztahu, jdu a chci mu říct, hele, tohle už nedělej takhle, tohle prostě je špatně, nebo mě, nějaká reakce se mně nelíbila, nebo mě něco naštvalo, jo, já to většinou vzniká velice rychle, že jo, impulzivně takovýhle okamžiky, ten druhý něco udělá, na co nejste připravili, a vy hned reagujete, jo. I v té reakci, i v té akci má smysl použít něco, čemu říkáme efektivní zpětná vazba. Já jsem vám to tady dala, teď to s vámi budu sdílet tady v PDF souboru vykopírované 2 stránky z mé knížky, kde je popsaný návod na efektivní zpětnou vazbu, protože opravdu to má velký vliv, ten startup má, začátek té konverzace má vliv na to, jak se ta konverzace bude dál odvíjet. Takže se podívejte, jak ideálně teda začít nebo reagovat formou efektivní zpětné vazby. Jo? Máte návod ode mě. To si když tak stáhněte. No a my jsme probrali 3 klíčové dovednosti pro šťastný vztah. Takže to je schopnost vytvářet a praktikovat s tím druhým společné rituály. Schopnost se navzájem svést, nebo schopnost svést toho druhého. Pokud dokážete svést sami sebe, tak je to taky super. Schopnost se usměřovat, to je možná fundament, jako to nejdůležitější. Já teď pro vás mám tu poslední, 4. schopnost, dovednost, která je teda taky dost důležitá. A už jste ji tady možná zahlédli před chvíličkou na tom slajdu. Ta 4. dovednost pro šťastný vztah je schopnost toho druhého rozesmát. No, no to možná vyplývá těch předchozích dovedností, o kterých jsem tady mluvila. Většinou se vtipu toho druhého nezasmějem, když tím druhým pohrdáme, když jim opovrhujeme, když... A vlastně zároveň jo, jsme v takovém módu, kdy mu ani nenasloucháme, hlavě nám jdou ty stresující scénáře, jo. Takže já, abych vlastně mohla toho druhého rozesmát, tak ho musím respektovat, musím se ho vážit. A taky ho musím trošku víc znát. Musím trošku víc, jako víc, jo.
A taky se musím zajímat o jeho pocity. No, protože mi jde o to, aby se zasmál, že jo, to je cílem. Takže já chci, aby tam ten pocit toho malého štěstí vzniknul, že jo. No. A vlastně to znamená, že v danou chvíli musíme být taky oba v tom fyziologickém klidu, o kterém jsem tady mluvila, amygdala v pohodě, v klidku, jo, fyziologické funkce v klidu, aby jsme měli vůbec přístup k našemu smyslu pro humor. Já si pamatuju, když jsem, taky takový příklad z praxe, jo, když jsem pracovala na rádiu Frekvence 1, každý všední večer od 10 do 12 v noci relace, živíme telefonáty, tak se občas stávalo, že teda jako mě někdo rozhodil. Obzvláště v těch prvních dvou letech, jo, no to bylo skoro 4 roky, jsem tam byla tak po těch roce a půl, už to bylo v pohodě. Ale prostě občas se stalo, pak už v tom třetím roce si pamatuju, že tyhle ty rozhazovače a problematický lidi naopak jsem nějakou výzvu a že to byla větší zábava, jo, už zvládat tyhle telefonáty. Já na začátku si pamatuju, že to nebylo úplně jednoduchý. A fakt se srovnat, než byl ten další hovor, aby se člověk nemusel úplně vybíjet, jo, na někoho, kdo zavolá další, aby to ten další neschytal, jo, ty blbý emoce od toho předchozího. Tak když se mu teda lomcovali hodně špatné emoce, tak si pamatuju, že jsem kolegu většinou poprosila, hele, prosím tě, udělej pro mě jednu věc. Můžeš mi prosím tě říct nějaký vtip, řekni mi jeden a když to nezabere, tak další, jo. Takže jsme většinou jako měli jeden nebo dva vtipy a po těch jsem se jako srovnala a bylo to v pohodě. Takže ona někdy vlastně ten humor, no to chci říct, jakože někdy ten, ta opravdu cílená snaha toho druhého rozesmát, pokud ten vztah je v pořádku a je v klidu, tak vyvolá vlastně snížení toho fyziologického stresu. A může to být docela dobrý způsob, jak řešit některé konflikty. A no, to taky znamená, že se budete muset naučit i vy sami nějaký vtip. Abyste mohli tomu druhému zase říkat vtip, když on je v háji. Tak, no, tak my jsme probrali 4 klíčové dovednosti pro šťastný vztah. Myslím, že máme docela dobrý čas. A já mám pro vás teď takovou věc, kdy než se dostanu, za chvíličku se dostanu k dotazům. A my jsme tady mluvili o tom, že máme vlastně online kurz erotická komunikace, kde jsou celkem 3 hodiny videovýuky a více než hodina dalších bonusů a tento kurz vlastně sám o sobě stojí 1890 korun a po nějakém pořízení nebo po nakoupení tohoto kurzu samozřejmě do něj máte přístup neomezeně. Ale já mám pro vás trošku jinou nabídku. Ono to není jediný kurz v naší online škole. Jo? V tuhle chvíli je tam dalších 16 kurzů a já budu velice brzy přidávat další i kurzy, které budou takové trochu skryté, budou přístupné jenom určité skupině lidí. A já vám teď chci dát možnost do té skupiny vstoupit. Jo? A ono celé tohleto vlastně, celý ten obsah té online školy, o které teď mluvím, je zhruba 50 hodin výuky, originální výuky, která je založená na vědě, ale i na našich praktických zkušenostech. Je tam obrovské množství různých témat, která se týkají vztahových dovedností a samozřejmě intimních témat a velice dopodrobna učených, ale i rodičovských témat. A je tam dále i 11 hodin dalších videobonusů a máme tam přes 6 hodin audio nahrávek, které můžete poslouchat. A jak jsem říkala, samozřejmě přibydou další rozsáhlé online kurzy, které teď vznikají. Jo. A teď celá tahleta vlastně veliká online škola, když to spočítáte, tak je za 24 tisíc plus už teď a po přidání samozřejmě ta cena bude vyšší, ale těch 24 tisíc já si myslím, že je docela hodně. A já vám to nebudu teďka samozřejmě nabízet za 24 tisíc, ale já vám jako nebudu dávat ani žádnou fakt jako trapnou slevu nějakých prostě 20 nebo 30%, protože si myslím, že má smysl umožnit lidem se vzdělávat v téhle oblasti. Já vám to nebudu dávat ani za 50% ceny té školy, protože naše filozofie je trošku jiná a nebudu vám to nabízet ani za 1/4 té ceny.
Jo, což už by možná pro spoustu z vás bylo fajn, ale my jsme si řekli, že to zkusíme ještě trochu jinak. Že vás zkusíme opravdu hodně motivovat, abyste se učili. Protože vstoupíte někam, kde je 16 kurzů, kde si můžete vybírat témata a okamžitě získat dovednosti, které hned ten večer, možná ráno, možná v poledne, nevím, můžete použít se svými partnery. Ať už se to týká komunikace, nebo technik, nebo záležitostí zajímání se o toho druhého, jak jeho tělo funguje v různých situacích. A jak jsem říkala, to vyvozování toho, co se tělu druhého partnera líbí na základě své vlastní zkušenosti, zkušenosti vlastního těla, je kolikrát chybné. Takže i spoustu takovýchhle věcí tam najdete. A jak říkám, nebudu vám hodnotu toho celého programu nabízet ani za čtvrtinu. My máme měsíční přístup teď, aktuálně nově, měsíční přístup. Jehož cena je 1490 korun. A já udělám to, že v rámci tohohle webináře, protože už jste prostě tenhle webinář shlédli, tak já možná udělám prostě něco, co je trošku šílený. Ale já si myslím, že už prostě teďka máte jako řadu dovedností k tomu, abyste ty vztahy měli šťastnější, máte našlápnuto k tomu, abyste byli spokojenější ve svých vztazích. A mě opravdu záleží na tom, abyste se třeba učili i věci, které budou důležité nejenom pro vás, jako pro rodiče, ale třeba i pro vaše puberťáky. Nebo máte miminko a možná nevíte úplně, jak třeba s ním, nebo vás vůbec nikdy nenapadlo, že v prvních 18 měsících se definuje spousta věcí, které ovlivňují budoucí partnerský život miminka i v intimních záležitostech. Takže já bych chtěla trošku vás povzbudit k tomu, abyste se dívali i možná na věci, na které byste se normálně nepodívali. A proto teda udělám něco trošku divokýho, jo, a šílenýho. A celou tuto školu vám dám za 990 korun na měsíc. Abyste se rozkoukali a podívali a se studovali, co budete chtít. A já tady pustím teď někde odkaz, když se mi to podaří. A kam, kde můžete samozřejmě si zjistit trošičku víc o té škole, ale hlavně si můžete objednat teď, protože ta nabídka není úplně jako není to úplně jako samozřejmá věc. A já si myslím, že to je věc, která stojí za to minimálně si zkusit na ten měsíc, abyste zjistili, jaké jsou možnosti výuky, která je profesionálně vedená na základě obrovských zkušeností práce s desítkami tisíc lidí na seminářích a na různých větších akcích, ale i individuálních sezeních. Tohle všechno vlastně můžete začít nasávat a třeba tím vylepšit svoje stávající vztahy, abyste se nedostali do fáze rutiny, nudy a už vůbec ne nudy, jo. A teď je to teda na vás. Zdali si budete chtít tyhle věci vyzkoušet a jak moc praxi budete chtít to, co si nastudujete, používat. A samozřejmě, že je tam spousta informací a učitelných dovedností i pro ty z vás, kteří jsou aktuálně single a chtějí se prostě zdokonalovat. Takže tohle je moje nabídka pro vás. Výzva k tomu si vyzkoušet možná něco, co jste nikdy neskoušeli, a možná něco, co by vás mohlo začít bavit, protože, jak bych řekla, někteří naši klienti na tom trošku ujíždí, vzali si jeden kurz a rozjeli se. Ale i jejich vztahy se teda rozjeli velice pozitivním způsobem. A já bych se teď podívala na ty dotazy vaše, protože je čas se jim věnovat. Máme chviličku času. A mám tady i některé dotazy. A mám tady vlastně i odpovědi na to, jak se vlastně usměřujete, nějakou inspiraci od vás. Takže sladká slova něha, omluvím se a přitulím. Dotek může být super, to určitě. Tady Katka píše, základ mi přijde dlouho se nezlobit, chtít slyšet pravdu, netrucovat, promluvíme si často, už to pročistí vzduch. Jasně, čím díl trucujete, tím méně efektivní to je, čím rychleji obnovíte důvěru, tím méně vlastně se střádá těch negativních emocí a tím méně musíte pětinásobit těch, ty pozitivní věci, které musíte dát oproti těm negativním. Takže to je, jo, čím díl se neusměřujete, tak narůstá ta práce na té pozitivní straně, jo. Takže to je vaše inspirace, když tak se klidně na to podívejte tady do chatu.
Tady další nápad, co když můj partner... Otázka, co když můj partner se mému smyslu pro humor nesměje, nebo to není jeho styl? No, to je otázka, jo? Jestli už to není trošičku pohrdání. A nechci nějakým způsobem znevažovat váš vztah, nebo ho jaksi devalvovat, ale může být sdílený smysl pro humor je taky jako docela důležitá věc ve vztahu. To se týká sdílený hodnot, to jsou zase trochu jiná témata. Takže má smysl, jo, se i pobavit nad tím, jak vlastně vypadá styl humoru, který váš partner sdílí a trošičku se nad tím zamyslet, jestli vlastně v tom najdete shodu. Jistě. Ale tak to umění rozesmát to druhého nemusí být až tak stěžejní, ale myslím si, že hraje důležitou roli opravdu v těch hodně dlouhodobých vztazích. Někdy může být dobrý i třeba si uvědomit, že dokážu třeba sama si udělat legraci sama ze sebe. Jo, někdy ten druhý třeba nemá tak vysoké sebevědomí, takže to, že si udělám legraci sama ze sebe, může být vlastně pro toho druhého svým způsobem vtipný a může to být ten styl humoru, který pro něj třeba bude přijatelný v krizi, jo? Tak, já se tady podívám na vaše otázky v tom chatu, co tady máme soukromí a zkusila bych odpovědět na to, co vás zajímalo. Já si to tady přepnu. Mám tady dotazy, teda asi tři, na který bych zkusila odpovědět. To asi píše muž, tenhle dotaz. Díky, Gájo, za ty praktické příklady. To bylo výživné. Nemáme teď se ženou moc dobré období. Když jsem se zkoušel usmiřovat tak, že jsem si k ní sednul a zkoušel jí obejmout. Ale manželka byla tak naštvaná, že mě odstrčila. Teď už mě to teda nebaví. Většinou odejdu do vedlejší místnosti, fakt se jí nepotřebuji vnucovat. OK. A otázka tam chybí, tak já to zkusím nějak zobecnit a nějak na to odpovědět, jo? Já jako chápu, že to může vypadat, že byste se jí vnucoval. Já bych možná doporučila něco trošku jiného, jako usmiřovací rituál, myslím, jo, jako, takže určitě, jo, když vás odstrčí fyzicky, tak je tam taková ta tabulka, jo, nekrmit, nedráždit, nedotýkat se, jo, vystavených exponátů. Ale ono, když odejdete, tak to vlastně může vypadat jako to odvrácení, o kterém jsme mluvili, že to snižuje tu efektivitu toho usmířování, jo? Takže to je prostě přesně něco, co jde proti tomu procesu usmíření. Navíc já chápu, že to vypadá, že vás tam jako nechce v té situaci, když vás teda fyzicky odstrší tím dotekem. Ale možná nechce, abyste viděl třeba jak brečí, jo? Tam může být celá řada dalších věcí. To jsou všechno věci, které si neseme z dětství, aby vlastně ten člověk jako třeba neviděl, náš nejbližší člověk neviděl, jak brečíme, nebo před těma nejbližšíma jim neříct, že nám záleží na nich, nebo že nedávat najevo, že je potřebujeme vůbec. Jo? Takový ty věci, které jsou hrozně jako svázané s tou výchovou a my si je neseme jako vzorečky. Takže jo, ach jo, to blbý, ale zkuste třeba něco jiného, jo? Návrh, čistě návrh jenom, jo? Co si sednout poblíž. Nesnažit se na ní, nedotýkat, nedráždit, nekrmit, jo? Proto tam je ta tabulka aktivní. Ale sednout si poblíž, kousek dál, vodní, nevím, metr dva, uznejte, jak nebezpečné je to zvíře. Na židli třeba, jo, jako partner partnerovi ve stejné úrovni. A nechat její vlastní prostor. A pak jí říct kouzelnou větu, stejně tě miluju, nikam neodejdu. Budu s tebou, miluju tě i ve chvílích, kdy to prostě není úplně OK. Miluju tě i ve tvých nejslabších chvilkách. Nevím, nějakou formulaci si vyberte, přijatelnou. A rozhodně jí říct, prostě neodejdu, zůstanu tady s tebou. Nikam neodcházím, jsem tady. Když mě budeš potřebovat, jsem tady.
ujistit jí o tom, že vlastně si může dovolit vás potřebovat, jo? To jde proti tomu vzorci z toho dětství a může to být fakt jako kouzelná mantra, jo? Takže návrh, vyzkoušejte v praxi, uvidíte. Tak, no, otázky další. Si to tady jenom vyndám. Chtěla bych se zeptat, jak zajistit, aby se časem i z příjemného rituálu nestala nuda nebo něco, co partnery časem umrzí. No, ono je potřeba jako ty rituály inovovat. Dokáže tě tam to těšení, tak je to fajn. A proto se říká, že je potřeba mít jako víc, jo, těch rituálů. Že je potřeba mít řadu třeba rituálů, které se opakují ne až tak pravidelně, jo. A dobře, když něco piju každý den jako kafe, tak můžu to vzít jako věc, která je běžná. A pak třeba, když to bude do speciálního hrníčku, tak to můžu číst jako s nějakým vzkazem, bonusem, nonverbálním. Jo? Když je to do speciálního hrníčku, tak já vím, že mu na mě záleží, protože mi to dává do mýho oblíbeného hrníčku. Jo? Je to takový to, ach, jo, to je fajn, to je skvělý, že mu na mě záleží. Jo, prostě jsou rituály, které nezevšední, jsou rituály, které zevšední a budete muset hledat k ním nějaké nové rituály. Tak to je to, co mě vlastně napadá jako odpověď. Je potřeba inovovat. Všechny dobrý vztahy, které dlouhodobě spolu vydrží a fungují, tak se opírají o inovaci. Já o tom hodně píšu v té své knížce. Takže jo, taky intimní štěstí.cz, jo. Tam se dovíte řadu věcí o tom, jak ta kniha vznikala, taky si prostě můžete na dlouhé nejenom zimní, ale i podzimní večery pořídit něco ke čtení a třeba se inspirovat. Že ta inovace je věc, která se týká řady vztahů, které jsou spolu dlouhodobě spokojený. Těch dlouhodobých vztahů, kde se dělají studie o spokojenosti v intimním životě, tak tam ta inovace hraje velikou roli, ale samozřejmě důležitý, jak ji děláte. Jo? Takže nacházet nové rituály, hledat něco nového, ale vědět, že jsou místa, na které, když se budete vracet, takže vás to dostane tam, kam potřebujete. Tak, já jsem se tady vzala další dvě otázky. A tuhle tu jsem si vzala trošku záměrně, ale tady. Můžu mít takovou osobní otázku, Gájo. Ten poměr, jak jsi říkala, to 5:1, to fakt podle mě není reálný. Ty to zvládáš? Já se napráskám, jo. Tak jako nezvládám, samozřejmě, že ne. Teda samozřejmě, no, já jsem se to dozvěděla před relativně krátkou dobou, jo, celý tohleto s tím losadovým pravidlem, to jsou pro mě relativně nové věci, které se v tom vztahu snažím nějakým způsobem aplikovat. Ono je fajn, když jsme všichni občas studenty, no, jako lektor byste měli se furt něco učit, že byste neměli vypadat ze třiku, jak to vypadá, když se začínáte něco učit od začátku. Takže já si myslím, že walk your talk, jak se říká anglicky, prostě teď nevím, jak to přeložit úplně česky, ale člověk by neměl úplně mluvit o tom, co si sám jako nevyzkoušel, jo. Takže se to učím převádět do praxe, někdy mi to jde. Já se to snažím teda převádět do praxe hlavně v situacích, kdy se stane něco negativního a někdy by to jde, někdy ne. Otázka je, jak to vnímá i partner, takže se ho budu muset asi zeptat, jak to vnímá. Dobrá otázka. Tak, ještě jednu otázku tu mám. Ahoj. K tomu poslednímu bodu u nás je to bohužel tak, že se mě můj přítel snaží rozesmát úplně vždycky. A mě to chvílema už docela štve. Aha. Tak to je trošku podobný té otázce, jakože se přítel mému smyslu pro humor nesměje. Dobře, no jasně, jo, jako dovednost toho druhého rozesmát byla myšlena obecně, ono to asi není jako nejlepší, jako hlavní nástroj řešení konfliktu. Proč? Někdy se stane, že když se toho druhého snažíme rozesmát, ve chvíli, kdy je jako fakt v negativních emocích, tak to vypadá dost bezcitně, jako když nemáme žádnou empatii nebo smysl pro empatii, pochopení pro emoce a pocity toho druhého. To je za A, anebo za B, to vypadá tak, že
A to je ta horší varianta, že máme pocit, že se nám ten druhej vysmívá. Jo, že nás to ještě srazí níž v té negativní emoci. Takže samozřejmě ani jedna z těchto variant není dobře, to se asi shodneme všichni, že jo. A on je to dost podobný jako s tím dotekem na prsou, jak jsme si říkali, jo. My to sice myslíme dobře a posíláme mu tu zprávu, co posíláme, a ten druhý dostane úplně jinou zprávu, úplně jiný signál, než co k němu posíláme. Takže asi má smysl zkusit úplně jiný způsob usměřování než vtipem. Nebo zkoušet tenhle způsob usměřování až jako druhý krok. Jo, nejdřív mít něco, co fakt zabere. Třeba otázku, můžu tě obejmout, nebo co můžu udělat pro to, aby ti bylo lépe. Něco, co je takový méně sebejistý, možná partnersky víc spolupráce, jako že to vybízí k té spolupráci, jo? Že vlastně toho druhého požádáte, aby vám pomohl s tím, jak vám má pomáhat. Jo, nevím, jestli jsem to řekla úplně pochopitelně, ale doufám, že jste se v tom vyznali. No, prostě je to výzva ke kooperaci partnerské na udobřování se a to si myslím, že je taky jeden z velmi silných nástrojů. Tak, takže já myslím, že jsme probrali vše, co tady bylo, i z vašich dotazů. Doufám, že jsem nic neopomenula. Myslím, že jsem odpověděla na všechno, co tady padlo. Děkuju vám všem za inspiraci. Doufám, že budete používat všechny čtyři dovednosti pro šťastný vztah, klíčové dovednosti pro to, aby váš vztah vůbec mohl být šťastný. Ty dovednosti jsou schopnost praktikovat rituály a pravidelně inovovat, jak jsme si říkali, dobře, občas něco obměnit, občas něco udělat jinak. Pak schopnost toho druhého svést, dovednost toho druhého svést, a k tomu můžete použít některé z těch online kurzů, třeba tu erotickou komunikaci, kterou v tom měsíčním přístupu určitě najdete v naší škole, a najdete tam 5 erotických rozhovorů, 5 typů erotických rozhovorů, z nichž ten svůdný a takový jako hravý můžou být cestou k tomu, jak toho druhého naladit. Třeba i ne úplně přímočaře, ale trošku jako eroticky mimo, takže schopnost se svést, schopnost se usměřovat. Pamatujte na Losadovo pravidlo ve vztazích 5:1. Je to brutálně, je to hustý, ale je to tak. A potom je tu pravidlo poslední nebo poslední dovednost. Být schopný toho druhého rozesmát, aspoň čas od času si to vzít za cíl. A tak nějak si možná potvrdit, že to ještě pořád funguje ve vašem vztahu, že je to ještě pořád dobrý. Tak já vám moc děkuju za sledování celého našeho webináře. Věřím, že se vám to líbilo, nebo že se vám to hlavně bude hodit ve vašich partnerských životech, ať už partnera nebo partnerku máte, nebo se chystáte na lov nových partnerů a partnerek. Po ukončení tohoto webináře ode mě dostanete link na záznam celého našeho vysílání, takže se na něj budete případně moci následujících 24 hodin podívat znovu. Mě bylo velikým potěšením dneska tady to vysílání pro vás provázet a moc děkuju, že jste tady byli. Trošičku jsme přetáhli, ale věřím, že to bylo k dobru věci a že to bude pro vás použitelný v praxi. Mějte se moc krásně, hezký večer a u nějakého dalšího webináře se budu s vámi těšit zase na viděnou. Mějte se krásně. Užívejte si ve svých partnerských životech. Na viděnou.